Na zdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na sebraný soudní spisy soudce Dreda, třetí díl, pořádně tlustá černobílá bichle, která stojí 5 kilo a za relativně málo peněz na komiksový poměry dostanete fakt jako hodně čtení. Soudce Dredd tady vychází zhruba tempem jedna knížka ročně, takže možná se pořád najdou diváci, kteří vůbec netuší, o čem je řeč. Dredd je kultovní komiksová postava, která pochází z Británie. Je to jeden z dvorních hrdinů časopisu 2000 AD, který tam jako znamenal na britské komiksové scéně jako menší revoluci a představil tam fakt jako většinu jejich kultovních postav typu Slane nebo Sinistra Dexter. No a Dredd byl v tomhle časopisu takřka od počátku a byla to jedna z jeho nejúspěšnějších sérií. V tom časopisu je vždycky hromada komiksů a jsou kratoučky. Každý příběh soudce Dredda má jenom 6 stránek, takže se tam scénáristi nemůžou příliš roztahovat a pokud chtějí vyprávět nějaký delší příběh, tak to musí končit cliffhangerem, ale zároveň musí na těch 6 stránkách nabídnout nějaký jakž takž uzavřený epizodický dobrodružství, aby byl čtenář spokojený. No a na tomhle to je krásně vidět, protože celý třetí soudní spisy otvírá taková jako dreddovská sága jménem Soudce dítě, což je vyloženě rámcový příběh, že podle věštby dokáže Megacity, v kterém se to celý odehrává, zachránit jenom dítě, které má vytetovanýho ptáka na čele a po tomhletom dítěti vyrazí pátrat Dredd, což je náš hlavní hrdina, soudce, policajt a kat v jedné osobě, prostě nekompromisní strážce spravedlnosti, který vždycky dělá to, co je správný. No a tohohle soudce dítěte, který má jakýsi jasnovědecký schopnosti, unesou gangstři a Dredd se s ním začne honit po jednotlivých planetách. Scénarista John Wagner tohle využívá jako takovou zástěrku, aby mohl soudce Dredd opustit Megacity, který se žil brzo svým námětem vyčerpá, tam máte jasně ohraničené město a to, jak to v něm funguje. A tady může najednou soudce Dredd navštěvovat více či méně fantasmagorické planety. Jo, a Wagner, když to čtete, já jsem z toho měl pocit, že si užívá každou stránku, kterou píše a že se tam toho snaží jako nacpat vždycky strašně moc. Jo, že to není takový ten přístup, hele, tak tam těm Britům hodíme něco na 6 stránek, oni je to stejně koupí, protože tady nic jiného nevychází, ale hele lidi, máme 6 stránek, pojďme ukázat, co z nás je, pojďme ukázat, že jsme borci a pojďme těm čtenářům dát fakt jako prvotřídní komiksový čtivo. Jo, tenhle přístup srší jak ze scénaristy, tak z kreslířů a hrozně mě na tom Dreddovi baví. Chvilku tady máme planetu, která jakoby vypadla z Conana, z Meče a magie, kdy tam vládne velký nekromant a Dredd se musí probít do jeho věže a získat tam tajemné koření. Pak tam máme planetu, kde lidem mizí kusy těla, pak si tam chvilku pohrávají s formou, dostávají se na planetu, kde třeba je válka vnímána jako reality show a celý ten příběh je odvyprávěný z pohledu vlastně moderátora. A je to takhle strašně zábavný, aby vůbec jako netušíte, co na vás další stránky vyskočí. Soudce dítě zabírá fakt jako většinu tohohle komiksu, pak nastupují takový ty kratší povídky, které už jsou zasazený do Megacity a tam zkoumáme různý zase divnosti tady toho sci-fi prostředí. Opět si scénáristi dovolí úplně všechno, co vás napadne. Je to jejich časopis, nejsou moc svázaný žádnýma konvencema, takže je tam příběh, který si dělá trošku legraci z módních trendů, kdy propukne nová módní vlna, že všichni se snaží vypadat jako hnusáci. Je tam příběh, kdy v bloku Charlesa Darwina unikne virus a lidi se začnou chovat jako opičáci. Strašně malinký prostor, ale dokáží na něho narvat super příběh s originálním námětem. Jo, kolikrát tady tu věc, která je tu odvyprávěna na 6 stránkách, by mohl vzít nějaký současný scénarista a napsat kolem ní nějakou tuctovou supráckou věc na prostoru 6 sešitů. Jo? Tady jsou struční, ale jasný, odsýpá to, akce střídá akci. Má to samozřejmě jako svoje nevýhody, to jsou zejména charaktery, které jsou hodně jednoduchý, že jo, nemůžete tady mít nějaký jako dlouhý dialogy, nemůžete tady budovat vztahy mezi postavama. Soudce Dredd je tady ten ultimátní drsňák a ultimátní kladěz, přesto vlak nejede. Záporáci jsou vždycky vyloženě zlí magoři, moc tady nedajdete takový ty šedý postavy, který by byly nějak poličtění a s kterýma byste sympatizovali. Občas je to nějaký chudák, který poruší zákon a který má tu smůlu, že zrovna narazí na Dredda, ale jinak pokud je někdo padouch, tak je to fakt jako stvůra, která se libuje v mučení, zabíjení a vy máte radost, když mu pak ten Dredd jako dá do držky a potká ho nějaký špatný osud.
Já jsem si to čtení hodně užíval, ve vidět, že lidi, co na tom dělali, v tom měli to srdíčko, že ten časopis měli rádi, chtěli ho někam posouvat, chtěli dělat takový komiksy, jaký zrovna dělali. A je radost to číst, jako chválím tady scénáristy, nebo většinou toho komiksu dělal John Wagner, v těch dalších, nebo v té druhé půlce se pak objevuje třeba Alan Grant i další. Kreslířů se tady taky jako střídá několik, nejčastěji v téhle knižce narazíme na Rona Smise, což mě absolutně vyhovuje, to je podle mě jeden z nejlepších kreslířů, který tady jsou, má dokonale přehlednou linku, nějak jako kašle na relativně stínování, nebo aby si tak nějak jako experimentoval s panelama. Kreslí jasnou a přehlednou akci, ale vždycky je dost detailní, aby zachytil i pozadí, aby vám tam ukázal architekturu. Jo. Nikdy si to příliš nezjednodušuje tím, že by tam jenom byla, já nevím, postava s pistolí a za ní prázdno. Ron Smith je poctivý dříč, podobně to nevidět i na Brianu Bolandovi, který ho můžete znát jako kreslíře Kameňáku. Ten se tady příliš neobjevuje. Je tam třeba příběh z planety, která je trošku inspirovaná Alenkou v Hřištivu, nic tam moc nedává smysl a Boland to otvírá ohromnou dvoustránkou, kde na každé budově, na každém vlastně architektonickém prvku, na každé osobě a jim oblečením vy vidíte, že je to všechno nonsens. Jo, fakt si tam vyhrává s takovýma pěti detailama, který byste normálně od soudce Dreda asi nečekali. Občas to proloží Mike McMahon, ten má naopak takovou spíš jako surovější, drsnější kresbu, moc to neprokresluje, hodně stínuje, má takový jako souvislejší čáry. K některým těm jako akčnějším příběhům se hodí, ale jinak mě jako úplně vyhovovala ta smithovská poloha, která tu převládá. Za sebe sebraný soudní spisy trojku fakt doporučuju. Hrozně mě to bavilo číst, hrnou se na vás stovky nápadů, Dead se utkává s desítkama protivníků, každých šest stránek na vás pomalu skáče nový příběh, nový prostředí, nová jako porce akce a je to komiks, v kterém já vidím to srdíčko a který mě bavil. Takže dejte vědět, jak Dread baví vás, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!